Ahoj, vítám vás u recenze, nože Kai Seki Magoroku Redwood. Tentokrát tvar Chef Knife. A co k tomu říct, opět zase ty kvality toho nože, ocel, špičková, obou strany broušený. Ten tvar toho nože, ta kolíbka, je fakt asi nejideálnější, má krásnou ostrou špici, jo. Že pokud chcete dělat nějaké kapsy nebo něco, dá se použít i takhle velký nůž, jo. Opravdu se to dá. A další věc, rukovítko. Nerad dělám reklamu prostě takhle jakoby zadarmo někomu, ale myslím si, že tyhle nože si to opravdu zaslouží. Je to férová věc. Za dobrý peníze určitě neprohloupíte. Tento nůž bych doporučil, i pokud si chcete koupit jeden jediný nůž, nějaký kvalitní, nemáte třeba finanční prostředky, nebo hlavně ani nepotřebujete prostě nůž, který bude stát, nebo nepotřebujete sadu nožů a potřebujete trošku lepší nůž, než jsou nějaké tady Tescoma nebo podobné takové nesmysly. Tak tohle si myslím, že je dobrá volba, pokud se o ten už ani nechcete starat a chcete, aby byl z nerezovky, tak je to výborný nož. Toť vše, zatím se mějte, naschle.